Dobrý den. V minulých dvou dílech vesmírné techniky jsme si podrobně popsali dva lety rakety Little Joe 1, které sloužily zejména k ověření záchranné věžičky pro kabiny kosmických lodí Mercury. Výsledky nebyly plně uspokojivé, a tak bylo přistoupeno k další, dodatečné misi, která dostala označení LJ-1B. Z něj je patrné, že jde o třetí pokus. Na tomto místě bychom chtěli velice poděkovat těmto 108 divákům. Tito lidé se rozhodli náš kanál podpořit na platformě Hero Hero. Pokud byste naši tvorbu chtěli také podpořit, můžete využít uvedený odkaz. Je tu také funkce Super díky. Pod každým videem si můžete sami zvolit jednorázovou podporu a přidat i komentář. Vaše podpora nám pomůže pokračovat v tvorbě, ale určitě to není povinnost. Pokud si podporu nemůžete dovolit, nic se neděje. Budeme rádi, když nás budete sledovat i bez toho. Zrekapitulujme si, že při misi LJ-1 došlo k předčasné aktivaci záchranné věžičky 31 minut před startem a u LJ-1A zase o 10 sekund později oproti plánu. Nepodařilo se tak otestovat její oddělení a funkčnost v okamžiku největšího dynamického namáhání. Mise LJ-2 ověřila práci záchranného systému ve velké výšce a taktéž byl sledován vliv letu na makaka sama. Opička zažila přetížení až 14,8G, ale také pobyt v prostředí mikrogravitace po dobu 3 minut a 13 sekund. Maximální úroveň hluku v maketě kabiny Mercury dosáhla 142 decibelů. To bylo lehce nad 140 decibely, tehdejším limitem NASA, respektive amerického letectva. U skutečné kabiny kosmické lodi Mercury se počítalo s jinou volbou materiálů a hluk uvnitřní neměl přesáhnout povolené hodnoty. Při letu se také ověřila správná volba orientace astronauta, v tomto případě makaka Sema, vůči silám působícím na jeho tělo při startu a přistání. Velice dobrý stav opičky po letu vzbudil paradoxně jistou nedůvěru ve výsledky. Na začátku roku 1961 se chystalo opakování mise s oddělením záchranné věžičky v okamžiku největšího dynamického namáhání. Operativně bylo rozhodnuto do makety kosmické lodi opět nainstalovat komoru pro pokusné zvíře. Jednalo se opět o makaka Rezus, tentokrát však o samičku pojmenovanou Miss Sam, tedy slečna Samová. Na raketové střelnici na Wallops Island byl připraven čtvrtý ze 6 samostatných rámů rakety Little Joe 1, které vyrobila North American Aviation. 7. vyrobený byl použit pro statické zážehové testy. Pro misi LJ-1B byly použity dva raketové motory XM-33E4 Pollux a 4 motory 19E1 CL2 Recruit. Konfigurace tak odpovídala té z letu LJ-1A. Celková hmotnost při startu, zahrnující jak raketu Little Joe 1, tak i maketu kabiny Mercury a záchranou věžičku, byla 12 244 kg. Start proběhl 21. ledna 1961. Při použité kombinaci raketových motorů se zapalovaly všechny už při vzletu. Hlavními cíly mise LJ-1B bylo prověření konstrukce a fungování záchranné věžičky při maximálním dynamickém namáhání očekávaném při letech Mercury na nosných raketách Atlas LV-3B. Zjistit vliv zrychlení při iniciaci záchranného systému na malého primáta, Miss Sam. Získat dodatečná data o spolehlivosti a provozu padákového systému. Ověřit možnost a provozní výhody vyzvednutí kabiny po přistání vrtulníkem. Vylovit části záchranné věžičky a motorů pro poletovou analýzu
a zjištění případné špatné funkce některých komponent či poškození struktury materiálů. Raketa Little Joe 1 odstartovala pod úhlem pouhých 70 stupňů jihovýchodním směrem nad Atlantský oceán. Poměrně velký odklon od svislé osy, který byl na limitu, byl zvolen kvůli kompenzaci vlivu větru na let rakety. Necelých 30 sekund po startu došlo při rychlosti 621,8 metrů za sekundu vůči Zemi k zážehu únikového motoru na záchranné věžičce. Ta dodala od rakety již oddělené maketě kabiny Mercury dodatečnou rychlost okolo 75 metrů za sekundu. Následně se odhazovací motor postaral o oddělení záchranné věžičky od kabiny. Ta pokračovala setrvačností do výšky 14,9 km a následoval sestup zpět směrem k hladině Atlantského oceánu. Padákový systém pracoval správně a kabina dosedla 8 minut a 35 sekund po startu ve vzdálenosti 18,8 km od střelnice na Wallops Island. O lokalizaci kabiny na hladině se postaralo několik vrtulníků Sikorsky H-34 Choctaw od námořní pěchoty Spojených států amerických. Jeden ji pak v podvěsu dopravil přibližně 40 minut po startu zpět na střelnici na Wallops Island. Mise LJ-1B byla vyhodnocena jako plně úspěšná a podařilo se splnit všechny stanovené cíle. Bohužel záznam telemetrie byl při tomto letu rakety Little Joe 1 plný chyb či výpadků a není jej tak možné plně rekonstruovat. Většina zdrojů uvádí, že na mis SAM působilo maximální přetížení 4,5 G. To už samo o sobě odporuje průběhu letu. Ve skutečnosti byla při práci záchranného systému vystavena minimálně přetížení 11 G. S tím souviselo také půlminutové vypadnutí komunikace s opičkou na palubě po zážehu záchranné věžičky. Způsob komunikace byl primitivní. Na rozsvícení žárovky opička zatáhla za páku. Vysoké přetížení, vibrace a hluk mohly opičku ochromit, či mohla na chvíli upadnout do bezvědomí. Jinak ale po celou dobu misem zvládala led dobře. Změřená úroveň hluku byla natolik velká, že vedla k přepracování návrhu interiéru kosmické lodi. Inženýři a lékaři se obávali nejen o zdraví astronauta, ale také o nemožnost s ním přes nadměrný hluk komunikovat. Vyhodnocení záznamu z kamery sledující nystagmus, tedy nekontrolovaný pohyb očí, ukázalo snížení vnímání a koordinace při funkci záchranné věžičky a po dopadu kabiny na hladinu oceánu. To sebou přineslo vážné obavy ohledně práceschopnosti astronauta za takových situací. V případě selhání automatiky totiž musel být schopen provádět některé úkony. Tato zjištění vedla k úpravě tréninkových metod a vybraných systémů kosmické lodi Mercury. Misí LJ-1B skončily testovací lety s maketami kabin Mercury. Přistoupilo se k testování na skutečných kosmických lodích. Prvním takovým testem, který se týkal primárně záchranné věžičky, byl takzvaný Beach Abort Test. Ten proběhl 9. května 1960 s první vyrobenou kabinou kosmické lodě Mercury a již jsme o něm ve vesmírné technice mluvili. V dalších dílech se zaměříme na další testy, využívající jak raket Little Joe 1, tak i Atlas LV-3B a Redstone MRLV. Celkem se jich v letech 1960 až 1961 uskutečnilo 13. My si však povíme pouze o těch, které se týkaly testování záchranné věžičky. Děkuji vám za pozornost, kterou jste věnovali pořadu Vesmírná technika. A pokud nechcete přijít o žádný díl, můžete se přihlásit k odběru.